Čau lidi, dnes budeme hrát Bravko. A mám jsem si vzal tady toho, já jsem zapomněl, jak se jmenuje, Tyka, a budeme dneska hrát s Inou. Čau. Budu hrát za Edgara, mám na něm challenge. Ještě chci na něm dát tak 900 pohárků, protože už to je hodně těžký. Dávej ready. A takže když budeme prohrávat, tak asi pak začnu sám, protože ono to je těžký hrát s Edgarem, na který mám hodně. Když dám 9, tak budu hrát za Buzz Lightyeara. Chci na něm stihnout dát 1000 pohárků. Takže nevím. Nevím, jestli to bude. Teďka, jestli nás zabijou nebo ne. Střílej. Dobrý. -1. Ty do něho budeš střílet, já na něho jdu. Má 12 power defense. Zdrhej, má 12 power. Vy jste to viděli sami, že má 12 power. Mám skoro hypercharge. Jdi, musíš nám. Jdi power upy, jdi pro power upy, jdi pro power upy. Já jdu pro power upy, nebo ty? Kdo jde pro power upy? Ino. Opatrně. Musíš ho zabít, Ino. Dobrý, první místo. Tak vyhráli jsme první místo. To je dobrý. I dáme dneska řekla, aby jsem měl 899 pohárků a mám je. Ty si to nevím, co jsem chtěl říct. Dělej. Jako můj nejlepší kámoš Dominik už má na nějakém panáčku 270 něco pohárku. Já nevím, jak to dál. Možná i víc už má. Takže chci mít 1000 pohárků a tady tom nejlepším panáčku, na kterým jsem zatím hrál. Mě nejvíce hraje za Edgara. Nevadí, stejně by jsem ho zabil. Zabil jsem, ne. To jsme skoro prohráli, no co? No. Ale jak jsem to přežil s tím bazem. Už mám hypercharge. Jo, protože jsem bojoval proto. Má 7 powerupů. Zkus ho zabít, střílíš dál. A když tak s hyperchargem zkusím ho zabít. Má 10 powerupů. To nevadí. No to záleží, jak umí hrát za něho. Možná to dělá všechno jeho teammate jenom. On jen chodí. Budeme se chovat v kéře. A kdo chce, aby jsem začal dělat videa na ukrajinštině, protože můj kanál je český a ukrajinský a já nevím právě, co dělat. Ino, zdrhej. Jenom jeden povrát. Ale nejdi tam. A kam?
neběhej někde, aby tě nezabili hlavně. Protože chápeš, když tam půjdeš do keře, tak tě hned asi zabijou. Protože tady chod a jedu. Tady. Oh, shit. Kde je? Edgar má 13 power. Já vím, protože... Oh, co to bylo? Na druhý místě. To nevadí. Už mám 908 pohárku. Je to hodně. No. Takže Epic. A také mám stát trochu. A takhle. I nic Rare. padla Rare a z toho jen ty powerpointy. 25. Teďka jdu hrát za Buzz Lightyeara. A asi vezmu ten režim. Co tam děláš? Proč měníš si? Kdo dělá? Jako, já si někdy dělám světlo malý, protože když stanu, tak mám malý světlo, protože ty oči mě pálí, když mám velký světlo. A teďka mám velký právě. Aj, zdrhej. Zdrhej. Já zdrhám. Já jsem viděla, jak jsi zdrhala. Ne, čekej, neber. Budu zítra. Nechci umřít. On se mi teleportoval. Ten to už neber. Neber. Per. Ne, zdrhej. Mají po 10 pavloků. Takže tu jsem hezky zandal. Patrně. Čau, mami. To se nevšimnějte. Mají oboje ultinu. Jenom zkus, jdi. Udělej tak, aby šli za tebou. Takhle jsem to chtěl zandat. Jako, kdo si myslí, že i nastihne do zítřka nabrat 1000 pohárku na Buzz Lightyearovi, protože mně se zdá, že to nestihne. Že zítra už nebude. Já si vezmu Edgara. Chci na něm mít jako 1000 pohárku a něco. Kdo má? Já jsem viděl nějakého kluka, který hrál Zamo a měl na něm 13 000 pohárku. Je to normál? Já jsem si, já jsem mu něco, já nevím, to si byl můj kámoš. Jeden můj kámoš měl na každém skoro panáčku po 3000 pohárku. Ještě když jsem bydlel na Ukrajině. Tak já nevím, jak to skočit, protože kdyby jsem skočil, tak mě by zase hned jdi na něho. Střílíš dál. A hůř. Hej, Coca-Cola, hej, Coca-Cola normál, hej, Coca-Cola. Chceš, aby jsem na tebe skočil? Hej, Coca-Cola, hej, Coca-Cola normál. Hej, Coca-Cola, hej, zdrhej kami, zdrhej. Mně se zdá, že je někde tady. Skaner. Zdrhej. Střílej. Ej,
kokala taj, kokala normál, proč se směješ, já jako nevím, kdo, jo, ty se směješ jako kůň. Čau lidi, mám dneska tady vedle sebe hrajícího kuně, kůň, který hraje u Dravko, směje se bez přestánku a nevím, proč se směje teďka. Je to opravdu kůň, který já jsem zapomněl. Jo. Co to děláš, kuňku malinký? Poníku, co děláš? Mám tady hrajícího v Bravku poníka. Koníka. Poníka. Poníka. Poníka, Nejsem poník. Já jsem tady Já nevím, s kým to hraju. Viděli jste, kolik mají, oni jsou mastery v tom rankedu, nebo neviděl moc, já jsem se nevšiml. Kokala tahy, kokala normál. Tíkáme. Proč? Můžeme je zabít, Ino. Ale já nechci. Pojď, musíme zabít někoho z nich. Chce. Zkus, udělej tak, aby někdo šel. On má ultenu. To nevadí. Ti nevadí, ty víš, jakou má ultenu. Bobe. Čau boblíku. Čau malinkáte dva boblíci. Nic neumíte boblíci, vy dva malinkáte. Dva malinkáte boblíci. Tým 21 prohráli a dostali minus 28 000 pohárků. Jeden měl 0 pohárků a musel si vydělat 28 000 pohárků, aby měl 0 pohárků, protože dostal na začátku minus 28 000 pohárků a jemu tam psalo, že má minus 28 000 pohárků a musel si vydělat 28 000 pohárků, aby měl jeden pohárek, 28 001 pohárku, aby měl jenom jeden pohárek. Co to říká? Já jsem, nevím, co jsem to vymyslel. Za píseň. Vymyslel jsem hloupost nějakou. No. Ještě jsem se sám zalítl krásně. A ty čekaj na Ještě mě. jsem hezky zalítl. To jsem hezky tam šel. Tu už mám hodně. A ještě ten můj nejlepší kámoš Dominik psal, že mám na něm jen 880 pohárků. Nekoukej si na mě tak. Pojď hlad. Jsem malinkaté děťátko, který nic neumí. Bia. Tady. Takhle sedí. Sedí. Mám jedno ptání, jak můžeme mít malé děťátka, který mě po 2 let a hrají Bravko. Sedí. Ale Ina se i hraje. Ina někdy doopravdy dělá, že je malé děťátko. A teďka to v Ino hrají. Já mám video. Já jsem to nemyslel vážně, Ino. Aby se to dělala jako vždycky. Help me. No ale fakt help me. Lidi, můžete mi please pomoct, protože jinak tady nepřežiju nic. Zase tady mám nějakého gagugala pula balalalala. Který dělá gagula balabalala. Moje gagula balalalala. Gagu gaga bumbu. Ale jenom fakt přestaň, dělám video, chápíš to? Lidi, pomoc mi, tady mám dvě kakašky malinkaté. Hej, Ino, udělej tak, aby šel na tebe. A pak já zaletím a zabiju ho. Jdi do kezu. Wow. Ne. Už minus 8 pohárků. Dostával jsem před chvilkou jen minus 6. Maximálně?
bylo maximálně -6 a teďka -8. Maximálně. Dopravdy? Jo? Poslal jsem -8. Já teďka nevím, jestli vůbec můžu teďka prohrávat. Takže mám novýho panáčka, to byl Chester. Chestorala. Teďka jdu hrát za Chestoklaka. Za ten Chester je jako s tím, že je legendary, ale za něho se mega špatně hraje. Já nechápu proč. Otevři. Máš černý zub. Ukážu ti jednou svoji pěst. Víš čím? Já ty pěstě budu držet mini doktora, zubaře, dám ti ho do pusy, ty budeš mít otevřenou pusu a umylem ho spolkneš. A on ti vylečí zuby. A budeš vždycky už mít vylečené zuby. Kokalataj. 3 krabice. To je normál. Kokalataj. Kokala normál. Coca-Cola. Kokalataj. Kokala normál. Já jsem fakt ale já nechápu, tady mám fakt nějakýho Kokala normál. Nikokala normál. Já tady nemám Nikokala normál. Čau Kokala normále. Dobrý. Teďka máme tady ještě pátý. Tady chodí ještě pátý. Asi. Pátý. No, nevím. Tady chodíš 2 pávropy. Oh my gosh. To jsem uhejbil. Kokalataj. Kokala normál. Zabij ho. Vezmi ty 2 pávropy. Tam máme několik chodících pávropů. Ne. Oh shit. Babám. Ale babám. Kakám. No a chápeš, že teďka ho můžeme zabít? Takhle. Bychom ho sem dali. Co to bylo? Dostaneš, kolik jsi dostala pávropů? Plus 4. To si dělá srandu, ne? Ne, nedělám si srandu. Asi jo. Dělám si kakašku. To si děláš nenormál. No, ale fakt přestaň. Help me, Kokala normálně. Tak mě zajímá, kolik stojí 10. 2! Co se děje? Já umírám. Proč? Já umírám. A kdy? Já umírám. A kde? A proč? A co? A nejsem za to. Já se chci zavést. Víte, proč umírám? Proč? Protože chci. Dělej srandu, ne? Můžeš přestat tam dělat něco tancovat? Já netancuju. Já nemůžu chodit. Jo, už můžu. Ale stejně pomalu. Tady je ještě jeden. Bejster. Bejster? Jo, já si ho budu říkat Bejster. Pavrop. Bejster Pavrop. Pavoropolola. Bejster Pavrop. Ne místero kolofala. Bejster Pavrop. Co to bylo? Tam máš, Serge, 3 krabice. 3 pavropy. No jako 3 krabice. No to říká, to jsou pavropy, ty jedna. Ale Jsi živá? A zdrhej, hodně. kam? Ježiši. Ale ty chápeš, dostala to -8. Ale kam jsem měla zdrhat? Tak jdi pryč, že už tebou nehraju. Proč? Proč nehraješ? Takže hlásil jsem se od Iny, protože s Inou to není možný hrát. Vzal jsem se solo.
Já tam něco zpívá. Když jste slyšeli, co tam i naspívá něco. No jenom to něco tam dělá i naspívá, nebo co tam dělá? Coca-Cola, Coca normal, Coca-Cola, Coca-Cola, Coca normal, Coca-Cola, Coca-Cola normal, Coca-Cola, Tak, Coca-Cola Thai, Coca-Cola normal. Back on the grind. Chicken way, chicken way. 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 Oh no. How dare you? This is so unfair. A vy víte, že celou dobu slyšíme jeden a ten samý zvuk? Jak? Což se nemůžu, tak jsem nejhorší. Dostal jsem pluš! Takže lidi, na tady tom momentu tady to krásné video končí. Bye bye. Kde mám to vypínat? Kde to mám vypínat?